Řekl bych, že Gerber je taková hodně pragmatická firma, co se týče výroby. Dělají nože hodně k použití. A to se jim v tomto případě opět povedlo. Rukojeť připomíná rukojeť revolveru nebo pistole. Tvarem velice klasický drop point. Tady je rozbíječ oken. Otvírání fliprem, to není u Gerberu až tak běžná záležitost, ale velice to oceňuju. Pěkný, pracovní, kompaktní, decentní model a ještě s čepelí ze špičkový oceli. No to kolísání Gerberu mezi ocelama je docela zajímavý. Oni buď použijou 420 HC nebo S30V. Byly tam nějaký čepele i 154 CM. Ale od jisté doby to v podstatě nic jiného než 420 nebo S30V není. Pak se vyberte. Tak tenhle nůž mě padnul i do ruky, i do oka. Krásná práce.